manželko, okolikáté se kongresu účastníte? Já mám pocit, že jsem vynechala asi pouze jednou z důvodu nemoci, ale jinak jsem na všech ročnících od prvopočátku. A co se vám dnes nejvíce líbilo? Zaujal mě pan Dušek, ale jinak celkový koncept se mě velmi líbí a pravidelně je fakt dobře udělaný. Speakeři jsou skvělí, pan prezident Andrea Tajanovská, takže ty tomu dodají ten patřičný náboj, který je potřeba. Setkání s kolegy, stánky, které tady jsou, takže zase se můžeme podívat po těch novinkách, které si můžeme některé vzorky odnést. Je to báječný. Hodnocení prvního kongresového dne můžu říct jenom z pohledu toho, jak jsem vnímal jeho účastníky, jak se lidé smáli, poslouchali, diskutovali, dávali dotazy a tady z té zpětné vazby můžu hodnotit jako první den jako velmi úspěšný a očekáváme, že se nám podaří zopakovat stejný úspěch i druhý kongresový den. Účastním se vlastně poprvé, protože mám teď nový vlastně zaměstnání a dala jsem se do sociálních služeb, takže jsme využili příležitosti a přijeli jsme se podívat. A co se vám na dnešním kongresu nejvíce líbí? Líbí se mi atmosféra, líbí se mi to, jakým způsobem je to pojaté. Je velmi zajímavé to, jakým způsobem se to i přenáší, že teda můžou koukat i zvenku, že to není pouze jenom pro zvané hosté, ale i pro venkovní. Co se vám na dnešním programu nejvíce líbilo a splnil ten program vaše očekávání? Zatím se mi program líbil nejlepší asi za mě pan Dušek, byl velmi vtipnej. A jinak jsem rád, že se tady můžu potkávat s kolegy a můžeme řešit to, co nás tíží.